Já v podstatě ty témata mám dvě. Je to to, co je popsáno tady na tom slajdíku, co vidíte. My jsme Kutná Hora Faktory a už jsme na to hrdí. To by se vám skrz příběh, který je teda hodně praktický, není založený na teorii, je praktický, pokusila teda popsat, co se v továrně dělo za posledních pár let. A zároveň teda to zmínit i v kontextu COVID-19, který nás všechny zasáhl. A zároveň bych si dovolila teda využít té příležitosti na ukázání naší nového employer brandingu, který v současné chvíli právě se snažíme komunikovat, ať už to interně, tak externě. A poprosila bych teda kolegy, jestli by mohli zprostředkovat a pustit video, poněvadž to tak nějak na dálku úplně nefunguje, abychom se podívali, a ono se to v podstatě hodně váže i potom na ten příběh, který vám se pokusím popsat. Dear me, the world must look very different where you are now. The changes that you helped to bring about. The millions of smokers who are now living smoke-free. It was hard work. You may have had doubts, but you chose to change the world. I'm proud of you. The only thing we can ever be sure of is uncertainty. You can choose to ignore it or embrace it. Thrive on the opportunity to accept new challenges and leave a legacy to be truly proud of. These are the kinds of people we want to join PMI. People who are comfortable being uncomfortable. People who want to embrace change, make a difference. Make more of their hopes and dreams. People who want to go beyond making products and actually make history. With your help, we can shape the future together. People like you, people from all backgrounds. People from all countries and cultures with a wealth of expertise. Join us at PMI, and together we will make history. Tak děkuji mnohokrát. Tak tady toto bylo na představení v podstatě náš nový employer branding a employee value proposition. Je to tak čerstvé, že jsme to bohužel nestihli otitulkovat, takže se omlouvám za to, že to bylo teda celé v angličtině. Každopádně je to teda employer branding, který sebou nese celá společnost Philip Morris International. Já nepůjdu do detailu teda o společnosti, protože předpokládám, že asi nějaké jako základní informace máte. Každopádně jsme teda velká mezinárodní společnost, která obchoduje na 180 trzích. V rámci 32 zemí máme 38 výrobních závodů, z čehož jeden teda sídlí v Kutné Hoře a má svou historii. Zároveň teda se snažíme být a chceme být teda společensky zodpovědnou firmou a všechno, a nebudu teda procházet jednotlivé řádky, je to tam všechno popsáno. Hrdě podporujeme komunity, což je jedna z věcí, která i v rámci teďka covidu nějakým způsobem jde hodně do popředí, a zjišťujeme, že to je jedna z věcí, na které jsou naši zaměstnanci hrdí, a máme naši vizi. A ta vize je budoucnost bez kouře. Máme produkt, který v současné chvíli teda je už celosvětově, předpokládám, znám, je to produkt bez tabákových výrobků HEETS, spolu s ním teda i zařízení IQOS, které i v současné chvíli máme v rámci České republiky. Je to produkt, který v podstatě mění celkově historii naší společnosti, poněvadž my jako tabáková společnost říkáme, že do budoucna lidé nebudou kouřit, ale buď přestanou, nebo budou využívat alternativní produkty, a je to de facto pro nás největší změna. Proto z toho vychází i tady ten nový, v podstatě ten náš slogan Make History, tvořme dějiny, což se váže v podstatě nějakým způsobem na to, že bychom rádi do budoucna teda změnili to vnímání spotřebitelů a byli ti, co nabízejí jiné alternativy na místo cigaret, což je hodně revoluční. Ta naše celá employee value proposition je v podstatě postavena na čtyřech pilířích a já dneska teda nebudu vysvětlovat do detailu jednotlivé pilíře, nicméně důležité je to, že se to opravdu váže na tu naši budoucnost. V momentě, a tady už přecházím pomalinku a jistě do toho příběhu té naší Kutné Hory a té naší tabačky, jak my říkáme, v momentě, kdy v podstatě poprvé já měla možnost vidět tady to logo, to Make History, tak se mě kolegyně ptá, co na to budou říkat v továrně. Já říkám, no co by na to říkali, my máme historii, bude to fajn.
Jenomže tady ta historie se váží na budoucnost. A ta budoucnost v podstatě v současné chvíli není až tak už se propojena s tou továrnou, která i nadále teda vyrábí cigarety. Ten náš standardní tradiční produkt. Když se pobavíme teda o Philip Morris, Česká republika jako taková, tak taky nepůjdu úplně do detailu, poněvadž všechno tady toto jsou informace, které jsou veřejně dostupné. Jenom zmíním možná ještě na začátek, já teda určitě v té prezentaci, tak jak bylo teda v předešlých, byly čísla, byly fakta, byly detaily o výsledcích. Bohužel tady tuto část nemusím pominout, a to z toho důvodu, že jsme teda akciová společnost obchodovaná na české burze cenných papírů a bohužel některé informace v současné chvíli já nemůžu, ač bych teda hrozně ráda třeba sdílela, ale nemůžu sdílet. Když se podíváme na historii a na tu továrnu jako takovou, tak tam má historii úplně neskutečnou, je v podstatě stojí tam, kde stojí, uprostřed Kutné hory, součástí nádherné historické budovy už od roku 1812, kdy v podstatě se datuje ten termín, kdy se začala ruční výroba, tenkrát ani ne cigaret, ale nějakých doutníkových náplní, cigarillos a tabáku. V podstatě v roce 1992 převzal tehdejší tabák, státní podnik tabák, akciová společnost Philip Morris s většinovým podílem. A od toho roku v podstatě jsme součástí nadnárodní společnosti. Pokračujeme v čase. Firma i tabačka má svou historii. Věříme tomu, že má i budoucnost. Když se budeme bavit o současnosti a to o stávajícím roce, tak jsme v současné chvíli lídrem teda ve svém oboru na českém trhu. V rámci České republiky zaměstnáváme celkem 1100 zaměstnanců, plus mínus, já jsem to teda zaokrouhlila. Přičemž továrně jako takové pracuje 765 zaměstnanců v současné chvíli. Získali jsme několik ocenění, ať už to je z pohledu top employerů, jsme první zaměstnavatel, který se může honosit názvem smoke free zaměstnavatel, což znamená, že u nás teda zaměstnanci v rámci prostor našich, ať už je to teda v Kutné hoře, nebo to je v Praze na centrále, nebo to je napříč celou republikou, kde máme teda obchodní zástupce, tak se nekouří v těch prostorech. Získali jsme loni poprvé certifikaci equal salary, což znamená v podstatě rovnocenné odměňování mezi muži a ženami. A taktéž, tak jak už jsem zmínila, komunity se snažíme opravdu působit i jako odpovědná firma, za což jsme taktéž poprvé loni získali ocenění. Když se podíváme na továrnu jako takovou, tak tady je naše identita, naše logo Kutná Hora. Věřím tomu, že asi většina z vás, tak jak tam sedíte, já bohužel nemám možnost vidět, jak se na to tváříte nebo netváříte, ale máme svatou Barboru, která je, řekla bych, symbolem Kutné Hory a proto jsme si ji teda vypůjčili a používáme ji hrdě. I na naše interní logo, které používáme v rámci firmy. Vážíme to na historii, proto tenkrát ta otázka, co na to budou říkat lidé u nás, přišla zvláštní, protože teďka dokážu v tomto roce říct, že ti lidi jsou hrdí na historii a jsou hrdí i na budoucnost. Nicméně, když se vrátím v čase, tak tomu tak nebylo, poněvadž v momentě, kdy Philip Morris International celosvětově oznámilo, že budeme teda vyrábět nový produkt, uděláme svět bez kouře, máme naši smoke-free vizi, mělo to velmi pozitivně, všichni z toho byli nadšení, jsou nadšení a věřím tomu, že do budoucna budou nadšení. Ale bylo tam nějaké ale, které přišlo a které možná my za začátku jsme úplně až tak jakoby neviděli v těch letech a je to tam uvedeno 2013 až 2018. A nebylo to jediné ale, které s postupem času způsobilo to, že tak, jak zaměstnanci vždy na tu továrnu hrdí byli, tak se to nějakým způsobem začalo to ustupovat. A něco se v té továrně dělo, bohužel to bylo více faktorů, které způsobily to, že jsme někde skončili. A vysvětlím, kde. Ta továrna jako taková, v momentě, kdy se oznámila celosvětová vize budoucnost bez kouře, řeklo se i, která bude první továrna celosvětově, která bude vyrábět nový produkt. My jsme tou továrnou nebyli, ona se celou dobu říkalo, že budeme teda továrna, která bude i nadále vyrábět konvenční cigarety, poněvadž je to potřeba a spotřebitel konvenčního produktu je i stále dostatek. Samozřejmě ta továrna svým způsobem byla ráda za to, že vyrábí. Na druhou stranu tady to oznámení sebou přinášelo s postupem času větší a větší komplexitu. Výroby zasobujeme v současné chvíli teda více než 40 trhů celosvětově. Ty zakázky, tak jak historicky jsme se bavili o tom, že jsme vyráběli jednu zakázku celý týden, teďka se ty zakázky mění, co dva dny se mění výroba, mění produkt, takže dělá to tu práci složitější. Zároveň ve stejném čase se začal implementovat nový systém, který teda by nám měl pomoci standardizovat procesy, samozřejmě zefektivně dívat se na to, využívat systémy, využívat digitalizace, tak jak zaznělo i v předešlých prezentacích. A je to taky pěkné, věříme tomu, že to pomůže, ale zase tam bylo to ale, když zaměstnanci v daný moment to viděli trošičku jinak, viděli to v tom duchu, že to je spíš spousta administrativy, nových věcí, které se musíme učit, nechceme se učit, proč si to neděláme po svém a spousta otázek.
Zároveň ve stejném období těch 5 let, když tady jsem uvedla slovo diverzita organizace, to znamená prakticky to, že zaměstnanci historicky továrny z Kutné Hory moc neodcházeli. Což je na jednu stranu hrozně fajn, je to hrozně příjemné, poněvadž se potkáte s člověkem, který tam byl v době, kdy třeba já ještě chodila do školky. Je to hrozně příjemné, fakt je to vynikající. Na druhou stranu, když se vyvíjí svět okolo a když přichází technologie a když přichází digitalizace, zaměstnanci neodchází. Na druhou stranu k němu moc nepřichází, takže to nové know-how se do té organizace v průběhu času nedostávalo, což jsme taky záhy zjistili. A v neposlední řadě se vyvíjela pozitivně, a řekla bych asi do začátku tohoto roku, ekonomická situace v rámci České republiky, pozitivně vyvíjel trh práce, nezaměstnanost klesala, to, což prakticky znamenalo, že už jsme nebyli jediná továrna v rámci Kutné Hory a okolí, ale těch továren začalo přibývat. Ten tlak samozřejmě rostl na to, ty zaměstnance přesouvat z jedné firmy do druhé, být co nejvíce atraktivní i v oblasti toho, co dokážeme nabídnout, což my stále jsme věřili a věříme, že atraktivní jsme, ale jsme to možná úplně až tak nekomunikovali v průběhu těch posledních pár let. Co to způsobilo? Způsobilo to něco, co se stalo v rámci minulého roku, kdy v podstatě továrna jako taková začala čelit docela zásadním problémům v oblasti bezpečnosti práce. A my jsme si tenkrát říkali, čím to je. Taktéž jsme se dostali do situace, že výsledky továrny úplně neplnily ta očekávání, které jsme chtěli. A ta očekávání byla vysoká, poněvadž my jsme součástí teda samozřejmě centrální funkcí Evropské unie, ty nároky na to, kolik se má vyrobit objemů, vždycky jsou, byly, jsou a budou. Začala se zvyšovat nemocnost v rámci továrny. A v neposlední řadě, v momentě, kdy jste se s někým začal bavit, když jsem šla se s někým popovídat, tak v podstatě vždycky to byla negace. Negace. Všechno je špatně. Všechno je špatně. A v neposlední řadě, to, co to jak se říká, podtrženo, sečteno, se to projevilo na výsledcích angažovanosti zaměstnanců, což jsme měli průzkum na začátku loňského roku. Bohužel tady teda nemám čísla, která by to nějakým způsobem potvrdila, ale ten výsledek nebyl dobrý. Ten výsledek byl něco úplně jinačího, než to, co jsem já znala z historie, když jsem si já sama vysnila, že budu jednoho dne pracovat ve Philip Morris. Což byl ten moment, kdy jsme si řekli, že tak to dál nebude, takový ten wake up call. A co s tím budeme teďka dělat? A oni v momentě, kdy jsme se potom o tom začali bavit a diskutovat opravdu do detailu, tak jsme zjistili, že ty signály přicházely z té organizace. A přicházely, vždycky to bylo pozitivní, ale bylo tam nějaké to ale, které to házelo trošku do toho negativního pohledu. Ale bohužel v průběhu času i bohužel díky tomu, že v rámci vedoucích pozic továrně se to docela hodně teda jako proměnilo za posledních pár let, tak jsme si nějak nespospojovali ty kostičky do toho jednoho pucla, abychom si řekli, že teda vzniká možná nějaký problém. Co se tedy událo v tom roce 2019? Jasně jsme si sedli a řekli a nadefinovali se zapojením zaměstnanců, jak bude vypadat vize a strategie té naší továrny. Té továrny, která i nadále teda bude vyrábět konvenční produkt. A samozřejmě zaměstnanci, když v momentě, kdy viděli, že se bavíme o smoke-free budoucnosti a my vyrábíme konvenční produkt, byla tam nejistota, byly tam obavy. Takže se zadefinovala vize, která se nějakým způsobem linkuje na tu budoucnost, ať už je to z pohledu továrny samotné a toho, co musíme udělat pro to, abychom do budoucna třeba vyráběli produkt, který se váže teda na smoke-free future, a zároveň to jsou ty jednotlivé strategie, které k tomu chceme, abychom toho dosáhli. Samozřejmě v neposlední řadě, ale nejvíce důležité je ta bezpečnost, poněvadž ta nás trápila nejvíc. Takže všechno toto se objevilo tady v tomto vizuálu, který je krásně, bych řekla, prolinkován na hrdost, která se u nás Čechů váže s hokejem. Zároveň se tam objevují teda vizualizace Kutné Hory, je tam ta Barbora s tím logem, je tam teda část i vidět naší továrny. To, co bylo zásadní a důležité, je, že opravdu jsme věnovali čas tomu, že jsme šli a odkomunikovali všem zaměstnancům a nejenom jakoby strategii, ale opravdu, co to znamená pro mě. Co já jako operátor, co já jako mechanik mám udělat, jak můžu pomoci k tomu, abychom toho dosáhli, té naší budoucnosti. Druhá důležitá věc, to logo, které jsem ukazovala, které teďka tady zase vidíte, v podstatě vzniklo taktéž v roce 2019 a vzniklo z návrhu zaměstnanců, je to postaveno na hrdosti, je to postaveno na tom v podstatě, kdo je ta továrna Kutnohorská, že má tu historii a že má tu Barboru a že je zatím spousta srdcařů, kteří v té továrně pracují. Řekla bych další důležitý krok, který bohužel byl na místě, bylo učinit pár změn ve vedení továrny. A tady toto pro mě osobně, člověka, který se teda v HR už pohybuje nějakou řádku let,
V podstatě bylo potvrzení toho, že je opravdu důležité mít správné lidi na správných místech. Nevždycky to musí být někdo, kdo je nový, má spoustu nápadů, energii, mnohdy třeba zrovna pro tu továrnu, to byla pro mě teda první zkušenost, poněvadž i ta továrna je pro mě pracovně první zkušenost. Člověk, který má tu historii, který má ty zkušenosti z různorodých pozic v rámci továrny, automaticky získává vyšší důvěru u zaměstnanců. Takže směny se udály, dobrý prospěch. Nastavili jsme jednoznačnou komunikační strategii, ať už to tu krátkodobou na to období vlastně toho zlomu a překlenutí roku 2019, tak stejně teda i tu dlouhodobou. Jasně nadefinovanými komunikačními kanály s klíčovými messagemi, co chceme říct, jak chceme říct, s prioritizací toho, na co se chceme soustředit, tak aby to opravdu na zaměstnance zafungovalo. Vytvořil se motivační program, který do dané doby v továrně nebyl. Ten motivační program je samozřejmě zaměřen jak na výsledky továrny, tak ale podporuje i ve formě ocenění projevy chování, které jsme viděli, že v rámci kultury té organizace chceme, aby se v té organizaci objevovaly. Řekla bych, že zásadním způsobem jsme zrevidovali oblast talent acquisition a náboru jako takového, poněvadž historicky my jako Philip Morris jsme nebyli až tak úplně otevření, nefungovali jsme na sociálních médiích, nefungovali jsme na billboardech, nezveřejňovali jsme spoustu informací a nějak to z nás jako historicky bylo ukotveno. V tom loňském roce v podstatě poprvé jsme pronikli na sociální média, v podstatě opravdu v dnešní době tam nebýt, tak to znamená to, že neexistujete asi. Takže tady toto se hodně zásadním způsobem změnilo. Hodně jsme se podívali i na revizi v podstatě toho, co dokážeme nabídnout nově nastupujícím kolegům, i v případě, že by se dejme tomu chtěli přesunout v rámci České republiky. Takže to byla zásadní změna v této oblasti. Ve velké míře jsme se soustředili teda na rozvoj našich zaměstnanců, poněvadž, jak jsem zmiňovala, neměli jsme odchody, neměli jsme fluktuaci. O to víc je potřeba investovat čas a energii do rozvoje našich stávajících zaměstnanců. Taktéž se nám to podařilo to propojit na určitou pozici ve výrobě, která motivovala zaměstnance na to, aby dál rozvíjeli své technické znalosti. Přestože, když se budeme bavit o diverzitě, naše továrna zaměstnává v současné chvíli velkou měrou ženy, takže učit se technologie může pro ně být jakoby náročnější než pro muže, kteří to tak nějak mají dáno do vínku. Takže bylo to propojeno, zase to bylo propojeno na nějakou formu odměňování a ta motivace lidí rostla. Neposlední řadě ten rozvoj se samozřejmě váže na všechny vedoucí v továrně, kterých máme nějakých 80 napříč všema odděleníma. Takže jakým způsobem pracujeme s vedoucíma, komunikujeme, koučujeme, tak aby opravdu byli těmi správnými lidmi na správných místech. A to, co bylo poslední a zlomové, kdy jsme jasně nadefinovali, jaké jsou naše cíle do konce roku 2019, kterých prostě chceme a musíme dosáhnout. A v podstatě v momentě, kdy se nám to podaří, tak tou odměnou mělo být společný ples zaměstnanců továrny spolu teda s jejich partnery. Já jsem hrozně ráda, že se nám to na konci toho roku 2019 povedlo, že jsme mohli začátkem ledna mít velkolepý ples, který, když jsem potom zjistila od kolegů z odborové organizace, tak to bylo po 10 letech. A to byl opravdu ten moment, kdy jsme to postavili na tom poděkování všem zaměstnancům, protože bez nich bychom to nezvládli. A zároveň to byl i ten zlomový moment, kdy aspoň já za sebe sama jsem v ten moment začala vnímat, že se něco mění. A že se nám podařilo dosáhnout něčeho, co bylo v půl roku nepředstavitelné. Zvládli jsme to společnýma silama, oslavili jsme to, hodně do popředí šla opravdu ta hrdost a ta identita té továrny. A řekli jsme si super, super, jen tak dál. 2020 už bude pohodička, procházka růžovou zahradou. Nicméně přišel rok 2020 a spolu s ním přišel covid i do naší továrny. V podstatě továrna jako taková neměla lockdown, přestože oddělení, teda, která jsou v Praze, v případě obchodního oddělení v České republice, tak tam jsme činnost neže pozastavili, ale pracovalo se z domova. Továrna jako taková za celou dobu nezastavila výrobu. My v podstatě jsme produkovali a bylo očekáváno, že tu výrobu opravdu pojedeme, poněvadž 40 trhů je 40 trhů. Některé formáty, které vyrábíme, jsou unikátní, vyrábí se jenom v Kutné Hoře a nechtěli jsme samozřejmě spotřebitele o tento produkt připravit. Já jsem ráda za to, že v podstatě těch posledních 6 měsíců, teď už 7, za celou dobu jsme měli jen, nevím, jestli to je jen, ale měli jsme teda 3 potvrzené případy pozitivní nákazy COVID-19. Všechny ty 3 případy jsou teda z posledního měsíce, není to za to období toho března, dubna, května.
Obnášelo to samozřejmě spolu s tím, že se nám to podařilo, to obnášelo i to, že jsme museli nastavit spoustu opatření v 18 oblastech. Ty oblasti jsou vyjmenované, když jenom zmíním a nebudu procházet všechny do detailu. Tak jak už bylo zmiňováno v rámci Dáme jídlo, my teda jsme nedovážili jídlo. Přes Dáme jídlo máme vlastní kantýnu, kterou jsme museli uzavřít. Nicméně s dodavatelem stravovat jsme dohodli to, že ta strava se poskytuje zaměstnancům přímo na pracovišti. Rozdělili jsme týmy, přestože v roce 2019 jsme říkali, jsme všichni dohromady, jsme jedna grupa lidí, která to společně zvládne. Bohužel jsme museli ty týmy rozdělit tak, aby se nepotkávali. Samozřejmě roušky byly standardem a byly standardem teda i v době, kdy jsme v rámci České republiky od roušek ustoupili, tak my v rámci teda firmy jsme drželi to pravidlo, že roušky se musí nosit celou dobu. O to asi se na druhou stranu je to pro nás teďka, nechci říct, že příjemnější, protože příjemné to není, ale méně bolestivé, že ty roušky jsou opět zpátky, poněvadž lidé to nějakým způsobem začínají vnímat jako standard. A že to je náročné mít v rámci 12-hodinové směny roušku na puse, to asi jsme si to zažili všichni, není to nic příjemného, ale zvládají to, jdou do toho a jdou do toho společně. Tato opatření v podstatě ruku v ruce s ním, samozřejmě jde i teda opatření toho, že se zaměstnanci nesmí shromažďovat, což je mimo jiné jeden z důvodů, proč jsem se bohužel nemohla zúčastnit dnešní konference. To, co tady není uvedeno a co šlo v podstatě centrálně v rámci Philip Morris International, což je v podstatě jeden, řekla bych, ze symbolů, který nějakým způsobem i pro zaměstnance znamenalo to, že si uvědomili tu váhu té společnosti a to, jak stabilním zaměstnavateli pracují, je to, že se pozastavili veškeré organizační změny po dobu tady těch 6 měsíců. Opravdu se kladl důraz na to, aby zaměstnanci se cítili bezpečně, aby měli zdraví, aby bylo prioritou. A ač samozřejmě jsme velká společnost, a tak stejně nám se nevyhýbají určité organizační změny, všechno tady toto na tu dobu těch prvních 6 měsíců bylo pozastaveno. A důraz byl kladen na to, aby opravdu to, co je potřeba, což v daný moment teda byla výroba v rámci továren, tak aby to fungovalo. To všechno bylo samozřejmě doplněno, aby to nebylo jenom o pravidlech, tak jsme to doplnili celou škálou aktivit, které měly podpořit a podporují i nadále samozřejmě zaměstnance v oblasti people engagementu a komunikace. Poněvadž komunikace, což jsem si v podstatě měla možnost potvrdit teďka za těch posledních 6 měsíců, je zásadní na to, abychom drželi ty naše zaměstnance motivované. Ta pravidla jsou rozdělena do 3 oblastí. Ty aktivity jako takové, je to teda po angličtině stay safe, to znamená všechno to, co se váže na bezpečnost, je tady v té první oblasti, ať už to jsou teda dezinfekce, roušky, rukavice pro zaměstnance, jakoby v podstatě standard. Taktéž jsme samozřejmě na začátku neměli, tak jak neměl nikdo v České republice, ale snažili jsme se udělat maximum pro to, abychom to zajistili. Dodávali jsme vitamíny zaměstnancům, ovoce dodatečné. Využíváme kafeteria systém, kde v podstatě v rámci motivačního programu vyhodnocujeme každý měsíc takzvané safety šampiony, kdo jsou ti šampioni bezpečnosti práce. V ten moment toho covidu to byli všichni, takže každý dostával dodatečné body, poněvadž každý opravdu se staral o to, aby zůstal zdrav, aby mohl být součástí té výroby jako takové. To, co je důležité a samozřejmě zaměstnance velmi potěšilo, tak teď jsme měli první 2 měsíce, kdy to období bylo nejnáročnější z pohledu zavádění pravidel, tak jsme měli odměnu pro zaměstnance, kteří teda pracovali fyzicky v továrně. Bylo to oceněno, měli jsme velikánské obavy, jak bude přijato, když odměna teda byla na 2 měsíce. Bylo to přijato dobře, což už byl další signál toho, že se nám asi ta kultura v té organizaci mění. Když zmíním oblast informovanosti, to, co se nám taktéž ukázalo jako důležité, my v podstatě už na začátku toho března jsme zavedli denní schůzky vedení, kdy opravdu vedení té továrny každý den, ať už to za začátku fyzicky, nebo následně potom tak nějak kombinovaně, někteří lidé byli v továrně, někteří lidé samozřejmě byli posláni pracovat z domova, tak jsme měli denní schůzky, na ty denní schůzky vždycky následovala schůzka se zástupci odborové organizace, poněvadž naším primárním cílem samozřejmě bylo mít všechno projednáno s odbory a táhnout tak nějak za jeden provaz. A vždycky každý den k večeru následoval mail do celé organizace spolu s mailem samozřejmě vytištění na nástěnky, poněvadž tak, jak bylo zmíněno, digitalizace se nevyhne do budoucna ani nám, ale bohužel i v současné chvíli i my máme zaměstnance, kteří nejsou úplně kamarádi s mailem, takže vždycky jsme to museli nějakým způsobem dublovat, aby ta komunikace se dostala ke všem. Bylo to časově náročné pro ty lidi, kteří zatím stáli, kteří tady toto měli v rámci své agendy. Nicméně se nám potvrdilo, že opravdu to byla investice, která se vyplatila. Ta transparentnost, kterou jsme šli za zaměstnanci s vysvětlováním pravidel i s případným komunikováním toho, co se v té továrně děje, je to, co se nám potom následně vrátilo v té pozitivní zpětné vazbě.
Důležité bylo nezapomenout na to, že máme v podstatě dvě skupinky zaměstnanců. My jsme celou dobu měli zaměstnance, kteří byli v továrně a měli jsme skupinku zaměstnanců okolo 150, kteří pracovali z domova v podstatě od půlky toho března. Takže vybalancovat to, že se nesoustředíme jenom na jednu stranu nebo na druhou stranu, ale vždycky myslet na to, že každý ten člověk je důležitý pro to, aby ta továrna fungovala. Proto jsme měli i teda pravidelné webcasty, ať už to s vedoucími, kteří byli v továrně, nebo i s těmi zaměstnanci pracujícími z domova, tak tež to bylo velmi, velmi pozitivně vnímáno. No a v neposlední řadě takové to fyzické propojení, které bohužel COVID úplně vzal. Jsme se snažili, tak stejně asi jak spousta jiných firm, nějakým způsobem kompenzovat v jiné podobě. A začítat tím vůbec přemýšlet jinak, co bychom mohli jiného dělat. Tady musím teda zmínit, že samozřejmě v velké míry spolupracujeme teda s Pražskou centrálou a s komerční organizací. Nicméně některé ty aktivity jsme dělali samozřejmě cíleně pro naše zaměstnance v továrně. Takže počínaje videosprávama, které jsme posílali, nastavením nějakých pravidelných typů zaměstnancům, jak pracovat z domova, poněvadž pro spoustu lidí to bylo nové. A tak už bylo zmíněno mít doma za zády dvě děti, nachystat oběd, potom do toho absolvovat milion callů, které se začaly do těch kalendářů sypat, nebylo to úplně jednoduché, takže jsme se snažili aspoň nějakou formou zprostředkovat tipy na to, jak to dělat efektivněji. Zároveň teda jsme přišli, poněvadž jsme samozřejmě na celý ten rok, potom po té euforii z roku 2019 na konci měli naplánováno spoustu aktivit pro zaměstnance fyzicky. Budeme mít sportovní turnaje, budeme mít piknik pro zaměstnance, to všechno bohužel bylo zastaveno, takže jsme se snažili nějakou formou to kompenzovat, aspoň ve formě balíčku a kontinuálně vždycky přicházet s něčím, ale ne stejným, ale vždycky to něčím oživit, něčím, co pro ty zaměstnance bude nové, zároveň jim to udělá radost a zároveň si budou moci uvědomit, že se o ně někdo stará a je rád za to, že jsou součástí firmy. Zavedli jsme interní, my tomu říkáme teda interní Facebook, Yammer platformu, kde jsme se snažili, a to je v podstatě naše cesta k budoucí digitalizaci a potrhnu, co říkal pan kolega předtím, my se snažíme v rámci HR v současné chvíli být tím tahounem té digitalizace, poněvadž vnímáme tu potřebu, máme možnost si nadefinovat, co je potřeba, my v podstatě začínáme, jak se říká, od píky, začínáme od toho, že těch 600 zaměstnanců, kteří tvoří ten core v rámci výroby, vůbec se snažíme přilákat k tomu, aby k tomu počítači sedli. Ty prostory na to v továrně mají, takže se snažíme jim jakoby zprostředkovat nějaké typy ze soukromí, které je nalákají natolik, aby si sedli k tomu firmnímu počítači, aby to následně byli schopni využít i pro ty pracovní účely. Uvidíme, jak se nám podaří být úspěšnými. A to, co mám tady uvedeno jako poslední, ale řekla bych, že zásadní a které jakoby ve velké míře pomohlo podtrhnout hrdost naší továrny, je externí podpora měst a komunit v rámci České republiky. Není to něco, co bychom dělali nově, je to něco, co v podstatě funguje již spoustu let, kdy podporujeme externí komunity. Na druhou stranu, kdybychom tady toto nějak moc veřejně komunikovali do organizace ještě na začátku loňského roku, asi by to nepomohlo, poněvadž ta zpětná vazba by byla negativní. V tom duchu spíš se dívejte na nás, ne na externí svět. Teďka v tom roce toho covidu to velmi zafungovalo, podporovali jsme jak Kutnou Horu, tak se podporovali nemocnice v Praze a řekla bych, že napříč celou republikou, jako poslední příklad uvedu právě to, tak jak jsem zmínila, já teda pracuji ze Severní Moravy, pracuji z Karviné, která je v podstatě jednu dobu byla taky hodně diskutovaná a když jsem jenom tak zkusila, jestli by byla možnost do té Karviné, která se stala v jednu dobu jakoby zásadním ohniskem, dát nějakou podporu, tak okamžitě přišla odpověď, že ano, není problém. A to je podle mě to, co si naši zaměstnanci uvědomili, že je to zásadní, že je to to, co nás odlišuje, že opravdu se nejenom staráme o zaměstnance u nás, ale i o to, co děje kolem nás. Jak to všechno skončilo? Respektive ono to neskončilo, to pořád pokračuje, ale kde jsme nyní? My v podstatě tak stejně, jak jsme měli loni průzkum, který nedopadl, kdy angažovanost zaměstnanců byla hodně, hodně pod nulou, my teda využíváme škálu NPS, nevím, jak až moc jste nebo nejste s tím familiární, v podstatě je tam jedna zásadní otázka. Ta otázka je, jak moc bys doporučil vaši firmu jako zaměstnavatele. V tom loňském roce jsme měli velkou míru zaměstnanců, převážnou míru zaměstnanců, kteří by nedoporučili. Já bohužel ani tady neodtajním ten konkrétní výsledek, nicméně už jenom z těch slovíček, které k otevřeným komentářům, které měli možnost zaměstnanci poskytnout, vychází jednoznačně v porovnání s loňským rokem pozitivní vnímání. Dobrý zaměstnavatel, dobrá společnost, tým, spolupráce, spokojenost, to je něco, co prostě v předešlých pár letech jsme neměli a teď se to tam objevilo. Ten výsledek ještě samozřejmě může být lepší a doufáme v to, že bude lepší, ale se zásadním způsobem za to období toho jednoho roku změnil. Ten posun byl 100% z toho negativna do toho pozitivna.
A v podstatě stalo, s tím jsme se dostali do popředí, bych řekla, v rámci Philip Morris International, že se za rok podařilo udělat něco, co nikdo od té továrny nečekal. A bylo zatím teda těch pár, všechny důležité, ale zásadní body, které jsme tou prací nějakým způsobem se snažili zajistit, hlavně spolupráci všech lidí a řekla bych konzistencí a stabilitou, kterou se snažíme teďka v té továrně držet. Když bych to zhrnula, když bych v podstatě na závěr k tomu, jakoby, že už jsme na to hrdí a jak bylo ten název celé té mé prezentace, se snažila vypíchnout, co jsou teda ty zásadní věci, které jsem si z toho já osobně za sebe jako HRista s letitou zkušeností odnesla. A bohužel situace covidu pro mě byla taktéž, jak pro spoustu lidí, věřím tomu první zkušeností. Vždycky je důležité naslouchat lidem, naslouchat tomu, to, co říkají, poněvadž já vždycky byla učena, moje éra předešla, vždycky byla postavena na faktech, na datech, vše, to je přece jasné, čísla řeknou vše, čísla řeknou. Nicméně mnohdy číslo je něco jiného, než to, co vnímá ten člověk, ten zaměstnanec. A v podstatě nám ty signály v průběhu těch předešlých let přicházely, nepřišly najednou, přicházely průběžně, ale asi jsme tomu nevěnovali dostatečnou pozornost v tom čase, až se to dostalo do toho bodu zlomu. Takže pro mě je určitě ponaučení naslouchat tomu, co lidé vnímají, poněvadž to je zásadní. A potom změnit to vnímání zaměstnanců není záležitost jednoho týdne, jednoho měsíce. To opravdu chce usilovnou práci minimálně jednoho roku. To, co mám druhé důležité ponaučení z celého toho příběhu, je v podstatě komunikace. Ono to zní mnohdy jako klišé, komunikace je základ, komunikace je základ. Nicméně tady my jsme se přesvědčili na vlastní kůži, že když ta komunikace nemá jasný směr, ta firma nemá tu vizi, nemá ty priority a přes tu komunikaci se to nepřežene, tak dochází k tomu, že si to lidé rádi vysvětlí po svém a to je to, co by úplně se nemělo stávat. Proto určitě za mě doporučení věnovat čas komunikaci. My vždycky historicky nějak tu interní komunikaci jsme někde někam přiřadili a nebyla tomu dána ta váha. A ta váha za mě je tam opravdu zásadní. Poněvadž bez správné ty komunikace, ať už to v té fyzické, nebo bohužel teďka z velké míry online, ale ty kanály jsou, ty možnosti jsou bez té komunikace, ale by nám osobně ten náš příběh, věřím tomu, nepodařilo změnit.